Ale průběh utkání byl pod naší kontrolou, pro nás to je jako součást celého tréninkového procesu, navázat na to, co děláme v tréninkách, v dalších zápasech, jenom potřebujeme více a více takovýchto situací a víckrát se do nich dostávat a proměňovat je. Tak já bych řekla, že to byl dobrý zápas od nás. Měli jsme jasný pokyny, co si budeme zkoušet, co se dařilo, ať na jeden výkyp, druhý třetině jsme celou dobu kontrolovali zápas, takže super a máme 3 body.